pokud vám cíle nadačního fondu dávají smysl, tak první věc, která vás asi napadne, je, co můžete udělat. První věc je stát se odběratelem kanálu YouTube Pravda o vodě. Odkaz dostáváte tady dole. Druhá, stát se fanouškem facebookové skupiny Voda lidem. A třetí, prostudovat detailní informace, které jsou na portálu pravdaovodě.cz. Pokud vám to, co děláme, dává smysl a už nás znáte, tak mám prosbu, abyste udělali jednu věc. Podepište petici pravdaovodě.cz/petice, která otevírá problematiku vody v parlamentu České republiky. Druhá věc, kterou můžete udělat, přispějte finančně na boj o vodu, protože je vám jasné, že nám Evropská unie, politické strany, stát a ani koncerny na vodu a na boj o vodu žádné peníze nedávají. A vodu si musíme ubránit sami. Pro vás, co neznáte nadační fond Pravda o vodě a nevíte, co dělá, mám výzvu. Podívejte se na to, co děláme. Informace najdete na kanále YouTube Pravda o vodě, facebookové skupině Voda lidem a na internetovém portálu pravdaovodě.cz. Odkazy na všechny tři tyto zdroje informací najdete dole pod videem. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.